Zavácký vede. Svobodu! Násilné myšlení lidí, hlavně mladých. Vidí, pane. Abychom vzali hon básníkovi, který sám byl stělesněním svobody. Proč stejně svobodní nemůžeme být i my? Proč se necháváme vláčet cestou, která nikam nevede? A proč žijeme ve státě, který vlastně ani vůbec nezajímá, co my si myslíme? My dneska dokážeme, že už dál nebudeme poslouchat, co nám může Rudé zrázno a co nám slibují osvícení soudruzi. 40 let jsme byli vedeni stranou a teď chceme jít konečně rovně! Chceme jít rovně!
projevy postrádající optimismus, nadšení a prosperitu. Dovolte mi však, abych se vyjádřil k následující situaci. Je více než zřejmé, že naše svrchovaná socialistická republika smrtelně onemocněla vícero chorobami. Především jí zbabil, uchvátil Havlův fašismus, který vtrhl do Československa s prominutím jako tajfunáků. Dále poté kapitalistická sugestce a ztráta vědomí inteligence. Na ulici je slyšet povyk a opilost. Opilost z buržoazní číše rozvracející republiku. Je až s podivem, že i přes veškerou prosperitu naší ekonomiky, solidárního soucitu, morální hodnot práce a blahobytu lidu, snadno svůj národ zaprodal uši ďáblu, o kterém jsem si myslel, že neexistuje. Mrzuté. Proto dnešního dne byla přes veškerou bolest po podání demise vlády a jejím následném přijetí vláda komunistické strany ukončena.